Marušku. Babi, dej Marušku. Dolů níž, malinko níž. Na mě oba. Ještě jednou. Super. Takže byste měl právě normálně podívat. Ono se převítne v klíčku. To už je, co máš potom? Já bych byla ráda, abys to protáhl tady z téhle strany semka. Já se znám aby byla mašle vzadu. Jo, máš na vzadu si se. Už tomu rozumím těm šatům. Mohla ty v těch šatech zůstat, ne to, co jsi měla, to je... A ty jdeš na hotel, si jdeš Tak. A jdeme vzít flašky. si vemte a dejte to někomu přečít, asi si jak dělala. Pane děti, nehledajte střevíce, počkejte si dole. Takže doufám, že se vám to líbilo. Je to takový slušný tanec? Výhodou tohohle tance je, že nemusí tancovat ženich. Nevěsta krásně tancovala, vytancovala. Moc vám děkujeme. Vypočítal jsem nevěstu. A děkuju. Dostali jsme 60 000. Děkujeme. Bohužel se při tom tanci stalo, že jsme ztratili boty. Kdo je má? Kdo má botu? To je jedna. Chybí nám ještě jedna. To jsou. To bude dobré. Já bych rád zase nevěstu obul. V tom případě za každou vodku 5 litrů vodky. Ty vole, to... Kájo, ty jsi takový šikovný, vyhandluj mi to níž. Vy hajzli jedni. Vy, bráchové, vy máte chránit? Já nejsem její brácha. A ty jsi její kluk, vole, ten synovec, nebo co? Ale co ty máš chránit, vole, tohle vypadnou Pražáky, vole? Proč jste neukradli boty z Prahy, holky, klukci? Oni mají chránit. Hej, jděte. Má prachy, má? Vyhandluj to, pak se... On prachy nechce, on chce alkohol, ale on alkohol nepije. To je divný, ne? Jirko, Chlapi, počkej, on ti prý udělá sádru kartonu. on udělá sádru kartonu. To je pravda. Pojď udělá. Já to můžu doporučit, to je špička tady v kraji, jo. Kdybyste chtěli v Praze, sádru nám udělali. klucka, kdybyste chtěli v Praze nějaký stavby, sádrokartony nejlépe, ale umíme i základy. Obraťte se na mě, já to vyčečuju a něco se domluvíme potom. Prostě celý dům umějí postavit. Prostě... Kája to skaučuje tady a Kája to postaví. Kája to navrhne, Kája to dostaví. Kluci, 5 litrů vodky, není to moc? Málo! Takovýhle střevíčky, kde Tak každý dostanete tady 1 flašku a ještě vám doneseme kolik? Každý 5, jo? Přidej! Počkej, Kájo, ty musíš to jdeš po slovensky.
No ty jsi od nás. Ty jsi od nás, ty musíš to po slovensky. Já budu se kálem na vodné. Kejo si chci schopný dát. Hele, schopný dát na líbě. Líbě. Potom vyžadovat na 2 půl litry. Teď je houba neupadl. Maruško, nejdu přijedeš. Pěno dohromady. Ženě, Kube, ženě. 2,5 flašky krokodýl. Já rozumím, já mám. Tak 2 flašky vodky, jo? Mám já? Tak jo. Tak já to donesu. Já viděl, že to Dělka je řečník, že jo? Že to Dělka to umí, opravdu. Nedávno dělá 30 let v tom obchodě. Maruško, ty se měla mlátit. Jak přišli, hned se měla mlátit, protože oni měli chránit. Jo. Dolní Klausa. Je to pravda, Jedince? Žáda, on nás zradil naši rodičovskou zradil knížku. Kamníku tě nás zradil, to měli ukradou pražáky. Končí. Já jako budoucí, nebo jsem švagr, který říká, a jsem bratr, který Marušky, jim bude stačit ten stát ultrén, plus aby jim nebylo špatné, nějaká tato, když nebude, no tak to musí stačit. Stačit jim, to je jenom takový čejček. Podělte se. No takže moc vám děkujeme, i se Střelícema to dopadlo dobře. No a teď my se budeme teda s nevěstou převlíct, protože už jsme úplně propoceni. A kapela, teďka sem nastoupí kapela, bude trošičku ladit, tak se nelekněte, protože tady odsaď budou takové zvláštní tóny. A zhruba během půl hodinky, 3/4 hodinky jsme zpátky a 7 teda začne koncert a mezi tím dáme ta kuřata. A jestli bude to prasátko, pane Chrvát? Tak na půl 8. Vynikající, prasátko bude později, ale kuřata na 6. Vynikající. Děkujeme. Choro, so che va, rumore